Dámy a pánové, naším dalším hostem je Krištof Vaněk. Krištofe. Ahoj. Krištof Vaněk. Je možná v současné době nebo s velkou pravděpodobností nejmladším fotografem v České republice. A taky už má vlastně řadu prací, které ať už na webu nebo tady dokonce tištěný, že jo? A nebo tady, co přinese sebou. To je taky tvoje fotografie, kterou si určitě dělal. Oblíbenější. Čili není pro mě asi. A tady máme za náma tvoje fotografie. Tohle je tvoje nejoblíbenější fotografie. Uh-huh. A to je, tu si udělal kde? To je jedno. To je jedno, ale mě to zajímá. Kdyby se to řekl, byl bych jako spokojený. Vím, že to je jedno. To máš pravdu. Takže jsi udělal kde? No třeba tam, nebo tam. Či ona je takhle správně, ta fotka, ne? No. Takhle je správně, že jo? Jo. Jo. Čili tam, nebo tam. No, a na druhou stranu, ty už dneska máš pořádný foťák, to ti koupili rodiče? Mhm, teda ne. To jsem dostal od jednoho strejdy. Od jednoho strejdy. No ale jak se na to přišlo, že jsi tak šikovný na fotografování? Vy jste někde byli na dovolený, že jo, s maminkou a s tatínkem? Mm, v Irsku. V Irsku. A oni ti dali nějaký fotoaparát, co jste měli sebou, aby to podržel? Nebo jak to bylo? Jo? Jo. Jo. Vždycky řeknu něco blbě, jak řekni ne. A oni ti dali ten fotoaparát a ty jsi s ním teda fotografoval. A pak jsi jim ty fotografie ukázal a oni řekli, ty jsi šikovný. Nebo jak to bylo? No on tam byl to někde... nevím. Cože? To nevím. To nevíš? Tak já ti to řeknu. Tam byl nějaký pán, který mu to rodiče ukázali a ten právě řekl rodičům, že jsi šikovný a že by ti to měli, nebo že by měli pěstovat to tvoje fotografování. Asi jo. Asi jo, no. Ber to tak, že je to tak zatím přijatelná verze. Tak jo. Jo? No a teďko, tak zkus vyfotit tady mě, teď jde to. Mm? No a jak to uděláme, nebo... jsem o to požádala nic, jako celkem tak... Udělej tohle. Ale jo, to, mě... ale na stole. Jo, ty seš opravdu jako... profesionál. Počkej, ještě jednu, já to zapomněl. Takhle a? A takhle. A takhle? Mm-hmm. A jako takhle na stole, nebo mám líst na stůl celý? Ne, na to... stole. No počkali, jak na stole? Já jsem na stole takhle, nebo mám líst na stůl? Ne. Ne. Takhle. Takhle. Jo, takhle. Máš tam tu clonu, jo? Jsi mě tady takhle jako nevyblejsk, tak. Takže takhle ti to vyhovuje? Že on se mnou skoro nebaví. Já teda můžu. Jak dlouho to asi bude trvat, hele? Tak co, jak to dopadlo? Co se ti tam objevilo? Šmarja. Máme tu, víš co, to se ti stalo poprvé.
píše, že tu kameru máme vypnout a znovu zapnout. Takový lexik se nedá fotit bez příprav. Tak kde se to vypíná? Musíme ji vypnout tady off on, tak to bude tadyhle, ne? Musíme ji prej vypnout, tak off, znovu zapnem. On napsal, že nešel bez, a víš proč nešel bez, protože to tady přelepili kvůli firmě. Firmu také nikdo neuvidí, tak a teď to běž zkusit ještě jednou. To víš, já jsem z toho taky rozhozený, když to také dopadne potom. Fotí dítě a řekne, žišmarja, co se tam objevilo? Že? Ještě pro mě dobře dopadlo. Počkej, já nemám tuto. Už to taky flákáš. No, tě to rozhodilo taky, víš? No a ty fotíš na automat vždycky? Jo. Jo? Ale ne úplně vždycky. Ne úplně vždycky, jo? Jenom někdy, jo? Já bych to hezky. Člověče, to trvá docela. Jak to vypadá? Dobře. Výborně. Ukažte tadyhle. Na teď zkus vyfotit tamhle třeba strejdu Bolka. Tak jo. Jo. Pak vyfotíme Kiki Maki a budeme to mít všechno. Jsem to řekl dobře, že jo? No a co na tom bylo tak vtipnýho? Vtipnýho na tom nebylo nic. Ty fotíš takhle Bolka z dálky? No ono je to lepší. On vypadá líp tak jako. Všichni starší strejdové vypadají z dálky líp. Krásný. Krásný, Krištofe, a ještě udělej tady Kiki Maki, bylo by potřeba, aby tam byly obě. Zmákneš to? To se nemusíte usmívat, on je mu jde opravdu, jako. Mohl by být umělecké jméno Krištof Harant. Jo. Krásný. Já to tady ukážu. Najte se s nějakou tou kamerou. Já tady ty fotky ukážeme. Počkej, Krištofe, jsou tam ještě nějaký jiný holky, radši to ukazuj sám. Která kamera to vidí? Tahle vidíš, tak tam ukaž takhle to, co jsme tady vyfotili. Jednu. Počkej, ježiš, teď se nám tam blítlo Jirsko. Tak já to ukazuju jenom to okýnko. Podívejte, jak to krásně vyfotil. A co budeš ještě fotit? No, ještě venku něco. No a co asi jako? No to je jedno. Já vím, že to je jedno, ale jenom chtěl vědět, co to bude. Co? Co se mi bude líbit. Jo, jo, ale já nevím, jestli máš tušení, co by se ti mohlo líbit, jako. Ještě nevím. To ještě nevíš. Tak víš co, necháme to na příště. Ale sem by si občas přišel někoho vyfotit. Klidně, jo. To seš hodnej. A mě bys taky ještě vyfotil. Jo. Ale jinak než takhle. Jo. A jak teda? Já mám na to hodně fotek ještě. No a jak bys mě vyfotil ještě? Třeba takhle. Takhle. Takhle, jo. Takhle, takhle. A pak ještě takhle. Krištof Vaněk! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.